Lenka Kůsová, běžkyně a trenérka z karlovarského triatletu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste od loňského podzimu začala vést běžecké tréninky pro veřejnost na nově zrekonstruovaném stadionu. Tak kolik se vás tam vlastně schází a jak ty tréninky probíhají? Tak scházíme se 4krát týdně. Máme to pondělí a středa vždycky večer od 7 hodin a středa a pátek od 8:30 do 9:30. Ta prvotní vlna byla úplně fantastická. Se nás scházelo 30 lidí na každém tréninku a já jsem si říkala, to není možný. To nevydrží. To musí opadnout. Byl měsíc, 2, 3. Pořád jsme to drželi v nějakém tom standardu 20-30 běžců, což bylo úplně pro mě fantastické ocenění toho, že ty lidi prostě to baví. Potom samozřejmě byly Vánoce, začaly mrazy, zima, bylo i chřipkový období, takže ta chřipková epidemie tomu moc nepomohla, takže se to trošičku stálo. Chodí nás teď nějakých v průměru 15 lidí. Bavíme se o těch večerních trénincích. A ty dopolední tréninky, to je spíš takový pro maminky s kočárkama. Je to taky o tom, co ty děti vydrží v tom kočárku. Maminky jsou statečný, bojují s tím. Ono běhat s kočárem, kdo si to vyzkoušel, tak je to sakra dřina. Já jsem měla tu čest, že jsem mohla jednou na stadionu běhat, abych pomohla jedné mamince s kočárem a je to teda velká dřina. Dropla jsem se a musela jsem ocenit všechny ženský, kteří s tím běhají a dokážu s tím běžet třeba i 10 kilometrů. Klobouk dolů. Takže ty dopolední hodiny jsou trošku slabší, tam chodí 3-4 lidi, ale pořád si myslím, že je hezký, když přijde jeden člověk, který chce běhat, který se chce hýbat, že my tam nejenom běháme, ale i posilujeme, smějeme se a prostě děláme něco pro sebe. A v součástí těch tréninků je právě i posilování Tabata. Ano. Což pro mě byla novinka. Kde jste se s ním seznámila a vlastně v čem spočívá? Tak já jsem dřív dělala cvičitelku aerobiku, bodyformu, trénu fitbox, takže jsou to vlastně formy cvičení, kdy na sebe navazují cviky s nějakou mezipauzou. My si to i různě upravujeme, protože když je zima, tak tam ty mezipauzy nedělám a prostě to jedeme prostě 20 minut v kuse a pořád to točíme. Pouštíme si k tomu i hudbu a střídá se prostě většinou 5-6 cviků. Já to dělám ve 30 vteřinových intervalech. Když vidím, že mi přijde na trénink skupina lidí, kteří chodí pravidelně, tak já tomu říkám, že si dáme takovou trošku vyšší oxfordskou školu, oxfordskou Tabatu a jedeme to v minutových intervalech, což je teda daleko větší dřina, je to větší zátěž. Pak máme dost často, Tabatu míváme v pondělí a dost často míváme i ve středu problémy na těch intervalových trénincích běhat, protože nás ještě bolí pořád všechny svaly, což je známka toho, že to nešidíme a že to opravdu jedeme naplno. Ale prostě to k tomu patří a já si myslím, že když člověk cítí po tom tréninku svaly a má z toho dobrý pocit, že něco dělal, že ten trénink neodfláknul a po každém tréninku by měl člověk tak jako příjemně, fyzicky, hlavně svalově unavený. A ta skupina je nějak výkonnostně rozdělená, nebo dělí to, nebo dělají všichni všechno stejně? Děláme všichni všechno stejně, i když si myslím, že jsme výkonově každý trošku oddělený, jsou tam i muži, i ženy, což už jenom tady, že jo, muž a žena, tady ta fyzická rozdílnost je patrná. Chodí tam i začátečníci, pokročilí, chodí i děti, chodí i starší lidi. Vždycky to uspůsobím tak a jim dám varianty, co můžou cvičit. Někdo třeba nemůže skákat, takže tam mají i variantu cviku, aby neskákali. Někdo zase prostě je výkonnostně hodně, takže tu variantu toho cviku dostane trošku těžší. Dostanou na výběr a každý si může vybrat, jak se v tom cítí dobře. A prostě aby je to bavilo, aby z toho neměli špatný pocit, že jim to nejde. I já sama si umím ze sebe udělat legraci, že třeba něco pokazím, něco špatně sečtu. Je to úplně přirozený, je to prostě lidský a je to hlavně o tom, aby nás to všechny společně bavilo, aby jsme tam cítili tu energii a aby jsme si měli vzájemně všichni co předávat. Neříkám, že jenom já jsem tam trenér, ale já se i od těch lidí učím, protože i jejich zpětná vazba, i to, jak vidím, jak oni cvičí, je pro mě hodně důležitý. Vy jste ze sportovní rodiny, dá se tak říct. Tatínek byl tělocvikář taky. Začínala jste s gymnastikou a poté jste začala věnovat basketbalu. Ten dosud ji trénujete, je to tak? Ano, já jsem začínala vlastně s basketbalem už někdy, to bylo nějakých 4-5 let. Možná ani nebyla jiná volba, protože tatínek kromě atletiky teda hrál závodně basketbal.
ale my jsme začínali tak, jak to tady zmiňoval i Kuba Novotný, což jsem byla ráda, že to říkal, že to byly takový ty pohybové hry. My jsme dělali gymnastiku, my jsme běhali, my jsme si hráli s míčem. My jsme ten míč jenom ošahávali, aby jsme se ho nebáli, aby jsme ho prostě milovali. Takže tatínek chtěl, abych uměla volejbal. Tam jsme potom vyhodnotili oba dva po společné dohodě, že volejbalistka nebudu, že jsem malá a ty předpoklady toho volejbalu pro mě nejsou úplně ideální, ale ten basket, tím, že jsem mrňous, takže budu muset trošku hlavou jakoby vykompenzovat. Takže spíš rozehrávačka. Hrála jsem rozehrávačku a byla jsem takový ten mozek toho týmu, což pro mě bylo taky těžký. Takže jsem začínala vlastně gymnastika, basketbal. Tím, že byl tatínek tělocvikář, jak jste zmínil, tak jsme jezdili každý rok i vlastně s ním pravidelně na lyžařské kurzy, takže jsme se naučili s bratrem oba dva perfektně lyžovat, takže sjezdovky, běžky, taky nám to nebylo cizí. Chodili jsme vlastně i s tou jeho skupinou, vždycky s tou třídou jsme chodili i na plavání, takže my jsme jako děti vlastně přičichli úplně ke všem sportům, což si myslím, že dnešní mládeži chybí a je to škoda, protože ta nabídka z toho sportovního vyžití je teď úplně neskutečná, je toho strašně moc, ale nějak chybí ta chuť. A teď nevím, jestli chuť těch dětí, anebo chuť dospělých, jim s tím trošku pomoct a nasměrovat je. Já myslím, že oni spíš kopírují to, co dělají ty dospělí, takže spíše třeba hledat chybu i u nás, než to přímo dávat jim. Ale dobře, tak nebudeme moralizovat. Co mě ale zaujalo, je další sport, kterému se věnujete. Šachy. Můžete říct, do jaký míry se mu věnujete, nebo v čem konkrétně? Tak já nejsem šachistka, já jim do toho jenom kecám, jak by to měli dělat. Pomáhám propagovat ten sport, protože si myslím, že je to hodně náročná sportovní aktivita, je k tomu hodně důležitá fyzická kondice. A šachy hrají obě dvě moje děti. Hrají to, myslím si, že na dost dobré úrovni. A tak se stalo, protože já jsem byla vychovávaná v tom, že rodiče podporovali mě ve všech mých sportovních aktivitách, které jsem chtěla dělat, ať to byl basket, běhání, kolo, gymnastika. Cokoliv jsem si umanula, tak jsem v tom tu podporu od svých rodičů cítila. A mám to tak nastavený, přijde mi to přirozený a snažím se podporovat vlastně to samé u svých dětí. Takže syn Jakub hraje šachy, teď momentálně teda musel skrečovat mistrovství Evropy v šachu z vážných zdravotních důvodů. Byl to pro mě hodně těžký týden jako pro mámu i jako pro sportovce, protože jsem tam měla takový ty dvě roviny psychologické, kdy vlastně vím, jak se sportovec musí cítit, když se na něco chystá a pak prostě ze zdravotních důvodů to musí ukončit a pak ta máma prostě vykašli se na to. Jsou to jenom šachy. Zdraví je přednější, prostě teď fakt jako pojďme bojovat, abys prostě to ustál, aby to všechno bylo v pohodě. A bylo to všechno na dálku, že jako máma jsem ho chtěla i obejmout, že mu bude dobře. A musela jsem to dělat všechno jenom po telefonu a bylo to hodně těžký. Ale i takovýhle životní zkušenosti člověka posouvají a určitě ho to zase mentálně posunou trošku vejš. A takových turnajů ještě bude mraky. Ale šachy jako máte ráda, nebo zajímají vás? Nebo je to spíš jenom díky těm dětem? Tak já jsem si sama vyzkoušela šachy. No. Zkusila jsem jeden turnaj, který se mi teda... Takže hrajete? Zkusila jsem hrát. Vyhodnotila jsem, že je to hodně náročný, že zůstanu u běhání. A od té doby, co jsem si to vyzkoušela, tak se snažím ty moje děti a i okolo děti prostě podporovat daleko víc, protože je to neskutečná dřina a v šachu uděláte jednu chybičku a už to nemůžete nikdy vrátit zpátky. U běhání, u jiného sportu dostanete gól, dostanete koš, někde trošku zpomalíte, zakopnete, ale pořád ještě je tam ta šance, že ten závod, ten zápas můžete vyhrát. U šachu už ta šance je minimální. To je zajímavý. Tak přejdeme k tomu běhání. Vy jste loni na podzim se zúčastnila mistrovství veteránů v maratonu v australském Sydney. Skončila jste na výborném 19. místě, navíc ještě v osobním rekordu, ale mě zaujalo, že ta cesta k tomu umístění byla trochu komplikovaná, že tu tréninkovou fázi vám dost zkomplikovalo nebo stížilo zranění. Můžete trochu přiblížit, o co se jednalo? Určitě.
Já jsem si na konci školního roku udělala úplně svojí vlastní hloupostí výron kotníku. A nějaký špatný došlap nebo něco takového? Zakopla jsem, prostě v noci jsem zakopla o koberec, praštěla jsem sebou ještě o dveře, půl hodiny jsem ležela, pak jsem se probrala úplně někde jinde. Ale co jsem jako pochopila, když jsem si chtěla postavit, že se něco stalo s nohou. A tím, že jsem hrála basketbal, tak vím, když si člověk udělá výron, že to je dost vážná komplikace a já ty kotníky z toho basketu mám takový už trošku slabší. Už to není, co to bývalo. A prostě ráno jsem měla úplně černou nohu. V tu chvíli jsem měla v hlavě, tak je to všechno v háji. Pak jsem říkala, to prostě nějak zabojuju, to nějak půjde, nějak to vymyslím. No a to bych nebyla já, prostě oblíkla jsem ponožky, nazula jsem si boty, pevně jsem to zavázala do tkaniček a šla jsem běhat. To bylo ještě jak dlouho před tím samotným závodem? 2 měsíce před maratonem. Bylo to vlastně konec června, takže jsem věděla, že prostě musím trénovat, že si nemůžu dovolit žádný výpadek. Musela jsem to teda uspůsobit trošku jinak, než jsem měla v plánu, že budu trénovat třeba dvoufázově, tak to prostě vůbec nešlo. V tu chvíli jsem pochopila, že ne. Běhala jsem asi 14 dní přes bolesti. Vím, že to není vzorem pro všechny mladý, takhle se to určitě dělat nemá, ale já jsem si prostě v hlavě nastavila, že to musím prostě překonat tu bolest, že ta bolest vlastně neexistuje. A mazala jsem tu všemožnýma mastma, co prostě jsou proti těm bolestem a snažila jsem se to pak i třeba v bazénu trošku jako rozhejbat. Snažila jsem se tu nohu prostě pak minimálně zatěžovat mimo ten můj trénink. No a nějak to prostě ta bolest postupně odeznívala, ten otok taky prostě splaskával, ta barva pak se vrátila do původní, takže někde v půlce července jsem mohla teprve začít trošičku víc trénovat. O to intenzivněji jsem se potom do toho vrhla, jsem chodila třeba běhat i v 6:30 ráno, jo, běhala jsem prostě objemy, abych aspoň to uběhla, protože jsem si říkala, tohle už asi jako na žádný rekordy nebude. Uvidíme, děj se vůle boží a ono to nějak dopadlo. Já jsem koukal, podle těch mezičasů jste měla dokonale konstantní tempo, pořád po 4:30, slabunce 4:28, 4:29. To já jsem nic takového nikdy nezažil. Tak jak jste došla k tomu, že jste schopná tak konstantně běžet celou dobu? Tak já jsem vůbec ráda, vždycky, když doběhnu maraton do cíle, protože maraton je strašně těžký. Je to něco, že můžete mít natrénováno, ale stane se v průběhu toho závodu cokoliv a je prostě hrozně těžký se potom do toho cíle dostat. Je důležitý asi tady zmínit. Já jsem celý týden vlastně v Austrálii jsem chodila běhat ráno, ošahávala jsem si tak jako i to prostředí, kde poběžíme a bylo tam všude strašně moc běžců a všichni běželi strašně rychle. Já jsem si říkala, to není možný. Pak jsem samozřejmě začala mít takový ty otazníky v hlavě, co tady dělám jako já, takový šnek, tady budu běhat s takovýma rychlíkama. Teď ty lidi byli i starší, jo, bylo tam hodně Japonců. Tak jsem si říkala, ty Lenko, proč jsi se sem vůbec jako vydala, taková cesta, jo, teď prostě všichni tě sledujou, to bude ostuda, jo, takovýhle prostě myšlenky jsem měla celý ten týden. Pak jsem si řekla dost, žádný fňukání, prostě už seš tady, tak do toho prostě pojď naplno, buď to vyjde, nebo to nevyjde, prostě určitě se do toho cíle dostaneš, to je jasný a pojď to zkusit. Říkala jsem si, že kdybych byla, nejdřív teda jsem si říkala, nebejt poslední, to byl první cíl, pak jsem říkala, to přece jako nemůžeš takhle myslet vážně, pojď být trošku jako přísnější na sebe. Tak jsem si stanovila nějakých top 20, top 30, že by bylo jako super. Samozřejmě i nějaká taková ta moje, jako tady bys byla na bedně, bylo by to wow. To asi jo. To se nestalo, ale člověk mívá i takovýhle, že jo, co kdyby náhodou se stalo něco neočekávatelného. No, nastoupila jsem na ten start a říkala jsem si, prostě hlavně to neurvi hned na začátku. A byla teda strašná zima to ráno. Hlásily i podmínky, že bude hodně větrno, že to počasí úplně tomu maratonu nebude jakoby nahrávat. Říkala jsem si, nedá si nic dělat prostě. Zvládla si daleko těžší boje, tak ten boj prostě taky dáš. Říkala jsem si, všichni máme stejné podmínky, takže pro všechny to bude úplně stejný. No a bylo to mistrovství světa. Takže ty emoce na tom startu, ty byly prostě úplně neskutečný. Já jsem měla, přiznám se, slzy v očích, že stojím na tom startu, že ta cesta, jo,
ta nebyla úplně jednoduchá. Takže tam jsem. A teď já, Lenka Kůsová, prostě budu reprezentovat svoji zem, svůj klub, své město. Já to tak prostě v sobě mám, že prostě a že můžu běžet. A řekla jsem si, prostě zkusíš běžet jedno tempo a uvidíme, když tak třeba můžeš ještě zrychlit, nebo ho zpomalíš, půjdeš. Nic horšího se prostě stát nemůže. A ono to vyšlo. Velká výhoda byla i to, že jsme měli všichni na zádech čísla, do jaký věkové kategorie spadáme. Takže já jsem pak všem koukala jenom na ty zadky a hledala jsem to svoje číslo, té své kategorie. A jak jsem ho viděla, tak jsem se jakoby snažila k němu přiblížit, předběhnout ho. Říkala jsem si, jupí, nebudu poslední. A takhle jsem se posouvala vlastně dopředu a běžíte po krásných místech, jako je ten Harbour Bridge, běžíte okolo opery v Sydney, prostě všechna ta místa, která člověk vidí v televizi, tak vy okolo běžíte. A je to prostě neskutečný wow. No vy se za tím výsledkem zároveň i kvalifikovala na největší světový maraton v New Yorku. Tak co tam od vás máme čekat? No, já doufám, že překvapím nejen teda vás, ale hlavně sebe. Samozřejmě chtěla bych to zaběhnout v daleko lepším čase. Mým cílem je to zaběhnout za 3 hodiny. Já věřím, že se mi to jednou povede. A bude to New York. No. Kdo byl v New Yorku, tak ví. Bude to Socha svobody, Brooklynský most. Já mám New York ráda a už jsem tam jednou měla tu čest běžet. Nebyl to teda žádný závod, ale moc se těším na to, že se tam zase budu moct postavit na start takovýhle velký události, jako je mistrovství světa. No, vy vlastně jste se do toho Sydney kvalifikovala výsledkem ze skotského maratonu, který měl být původně vaším posledním. Pak to teda bylo to Sydney, teď to bude New York. Tak co vlastně dál? My jsme se o tom už na začátku bavili, nepřemýšlíte třeba o přechodu na delší tratě, na nějaký ultra, něco takového? Neláká vás to? Já jsem ještě mladá na ultra. Ultra je na mě, je to moc dlouhá vzdálenost, je to pomalý a je to velký časový úsek, kdy se musí běžet. Pro mě asi ten maraton je zatím taková ta nejdelší běžecká jakoby štace, kterou já jsem schopná uběhnout, i vzhledem k tomu, že se pořád cítím být závodníkem. Já ráda běhám, ráda vyhrávám, to přiznávám, nestydím se za to. A dokud asi budu mít v sobě tady tu touhu vyhrávat, tak si myslím, že jsem hlavou ještě mladá a nemůžu běhat ultra, protože by mě ultra asi psychicky jako srazilo na kolena, protože podle mě ultra je už jenom o tom, že to překonáte, tu vzdálenost, tak už to je jakoby vítězství. A já to ještě takhle v hlavě úplně nastavený nemám. No, ještě jde o to, že většina těch ultrazávodů se koná pro mě v atraktivnějším, přírodnějším prostředí, že to se neběhá po silnicích a dává to ještě nový rozměr tomu běhu. Že třeba překonáváte ty hory, to s tím, že to je ještě něco navíc, co chybí tomu městskému maratonu. A to je jenom takový doporučení. Já jsem dámička. Já ráda běhám po městě a ráda běhám po silnici. Já mám ráda jakoby silniční povrch. Tam si myslím, že jsem hodně silná, ať je to rovina nebo kopce. Takže já upřednostňuji zatím pořád ještě ten městský běh. Dobře, tady neuspěju. Vy ještě podle všeho taky dáváte velký důraz na mentální stránku výkonu. Dokonce občas přednášíte na podobný témata, hlavně těm šachistům. Kde vy vlastně hledáte nebo nalézáte tu svoji mentální stabilitu a případně jak relaxujete nebo jak se k tomu dostáváte? To je dobrá otázka. Já to upřesním. Já spolupracuji s mentální koučkou, která vlastně pomohla mému synovi, aby si to mentálně v hlavě nastavil pro ty šachy. Pořádám vlastně ze své pozice na šachovém svazu, pořádám různé přednášky, ale já sama nejsem lektorem, nejsem mentální kouč, na to se úplně necítím, nemám na to ani žádné vzdělání, ale podporuji mentální kouče, protože si myslím, že v dnešní době je to hodně důležitý a stačí jenom trošku v té hlavě pomoct, to přenastavit jinak a z toho člověka, který tomu věnuje velký úsilí a pořád se ničím nedaří, tak jenom takovýto předsvaknutí v té hlavě ho najednou vystřelí úplně mezi tu elitu. Takže to si myslím, že má hodně velký smysl.
Já osobně mentálního kouče nemám. Myslím si zatím, že ho nepotřebuju, protože mým mentálním koučem je běhání. Já, když mám problém, tak jdu běhat. První 2 kilometry nadávám. Další 2 kilometry vedu monolog s tím problémem. A další 2 kilometry vlastně ten problém řeším. A když přiběhnu, tak vlastně žádný problém není. Takže mě to běhání pomáhá po psychické stránce. A zatím si myslím, že jsem v uvozovkách normální a nevykazuju známky, že bych potřebovala mentálně pomoct. Nemyslím si, že by mě osobně to nějak pomohlo, protože spíš se snažím já nakopávat ty ostatní. A já jsem asi vychovaná tak, a teď, jak jsem starší a starší, tak jako dokážu pochopit, jak to se mnou ten můj táta, když mě trénoval a stavěl mě do občas dost těžkých situací. Si pamatuju, když jsme byli na Božím daru, prostě obrovská vánice, my na těch běžkách a někdo tam přibrzdil nějaký známý někde u té stopy. Tam jsme zrovna někdy měli silnici a říká, hele, já vás vezmu, tyjo, je tě fakt šílený počasí. A já úplně si říká, jo, konečně nás někdo veme. A můj táta, ne, my to doběhneme, to je pohoda. Já jsem ho v tu chvíli nenáviděla. Ale teď vím, že vlastně mi dal neskutečnou sílu, teď v téhle době, že jsem schopná jakýkoliv nekomfort, jakýkoliv problém, překážku, že jsem schopná ji překonat. Protože nějaká překážka, tak tam je OK, ale já se snažím ji překonat. No a právě třeba s tím stanovování si, řekněme, určitých mezicílů, ty časy, umístění to, daří se vám potom, když jednoho dosáhnete, si nastavit ten novej a pokračovat dál tam. A nebo už, protože já mám takovou zkušenost historickou s Robertem Števkem. Ten o tom sám mluvil, že si dlouhou dobu měl cíl dát maraton po 2:10, že někomu jsem měl v tréninkové skřínce vylepený na tom 2:10, číslo tam měl. Říkal, no ale pak jeden den to přišlo, já jsem to dokázal a najednou jsem jakoby nevěděl, jak jít dál. Že vlastně už nikdy jsem nebyl schopný zlepšit časově, že prostě toho, co chtěl, už dosáhl a jakoby neměl sílu na ten další krok někam jít dál. I když ještě fyzicky na to měl určitě, ale už to nebyl schopný posunout. Tak třeba jestli i takhle nějak občas přemýšlíte, jak jsme říkali, po poslední maraton, po něm další, tak jako jestli plánujete i na další kroky dál, jako v těch šachách. Tak já se vždycky před závodem řeknu, že bych třeba chtěla, nebo před tím maratonem, že bych to chtěla zaběhnout v takovémhle čase. Ale zase na druhou stranu se pak říkám, buď soudná, i vzhledem třeba, že jsem žena, mám už nějaký věk a pořád ty časy jako posouvat taky úplně nejde. Jo, tak si říkám, buď soudná, prostě když se to nepovede, tak se to nepovede. Samozřejmě si vždycky nějaký cíl dám. To, kdybych si nedal cíl, tak asi bych se toho závodu, bych ten závod pojala úplně jinak, spíš turisticky. Ale že by mě to nějak jako limitovalo nebo stahovalo, to takhle úplně necítím. A já jsem třeba řekla, že nikdy nepoběžím už maraton, když jsem vlastně v Inverness doběhla, říkám, a tím končím. Nikdy neříkej nikdy. Ale nějak to necítím, že by mě to nějak jako svazovalo. Spíš se to vždycky racionálně odůvodním, že prostě se nemůžu pořád jako zlepšovat. A spíš se teď snažím zaměřit na to, buď vůbec ráda, že vstaneš a můžeš jít běhat a můžeš ten závod běžet. Jsou lidi, kteří by chtěli a nemůžou. Takže teď už jsem asi se dostávám do fáze, že prostě musím se naučit přijmout i to, že přicházejí mladší, kteří samozřejmě musí být lepší než já, budou mě předbíhat. Musím se s tím prostě naučit žít. Je to přirozené, je to normální a naopak jim pomáhat a podporovat je v tom, aby oni vlastně jakoby se zlepšovali a zároveň i to prostě ty pořád ještě v tomhle věku můžeš. Jsou lidi, kteří už třeba nemůžou, protože mají různý zdravotní komplikace, omezení. Takže já to mám asi takhle v hlavě nastavený. No ale je to sport a měl by to sportem. Je to tak. Dobře, a ta relaxace, máte nějaký zvláštní tip, nebo co třeba pomáhá vám, co by mohl pomoct někomu jinému? Myslela jsem si, že z téhle otázky vyklouznu, že jste na ní zapomněl. Já neumím odpočívat. Pardon, já ještě se vrátím zpátky k tomu Robertovi Števkovi, tak on vzhledem k té době, kdy běhal, tak říkal, že měl jediný 2 relaxační prvky. Spánek a saunu. Nic víc nedělal. A dostal se po 2:10, takže
Já mám teda jenom ten spánek a to je spíš jakoby nutnost, že musím spát a relax, nijak na to není čas. Takže spíš aktivní relax, řekněme, že nejste taková to, že by vylehávala ve výřivkách, nebo... No, tam já koukám na hodiny a říkám si, už jsem tady 10 minut, už bych mohla odejít, už jsem tady hodně dlouho, takže já vím, že to je špatně, vím, že by výřivky, bazény, nejsem asi úplně prototyp sportovce, který by to dělal správně, jsem si toho vědomá, ale radši půjdu asi na trénink s dětma a budu brát tu energii od těch dětí, to že je to baví, tak to je možná to, co mi tu energii dává, je to možná i nějaká forma relaxu, kterou si nepřipouštím, že by možná tím relaxem mohla být. Ale je možný, že to tak je. Dobře, a teď tady na atletickém stadionu je banner triatletu, kde je heslo věř, běž, dokážeš. Je to i vaše heslo? Řekněme, řídíte se s tím v životě? Určitě. Já věřím sama v sebe a vím, že to dokážu. Tak jo, tak moc děkuji za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání.